A dneska je to ze školy, jelikož dneska ve škole prostě máme nějakou výstupu, ale teda nevím, jestli vám tam budu natáčet hodně, protože tam bude hlavně učitelky nějaký a takový, tak nevím. Ale tak něco se pokusím, ale vůbec nevíte, je teda teď 5 hodin a 11 minut, jelikož my pojedeme do školy v 5:45, abych tam byla dřív. Takže no, a já se asi oblíknu provice a až budu oblíknutá opravená, tak se vám asi ozvu. Tím ahoj. Takže už Áďa dorazila do školy. Už dorazila do školy, nevím, jestli mě slyšíte, protože holky tady připravujou, úplně všechno tady připravujou. Máme výborný rolády, to jsem dělala já teda. A proč to natáčíš takhle, ty vole? Ty vole, proč to natáčí naší škole? Ne. A teda dneska je tady den, kdy vlastně prostě vyzdobujeme třídy a první student se kouká, jak to máme vyzdobený a my teda máme téma doba ledová. Máme to docela hezky. Já teda nevím, jak dlouho jsem doma, ale už jsem prostě doma. Už jsem jako s Mášou. Já jsem se žvejku a mamka teda už odjeli na nákup, takže ještě jsem se neudělala do školy nic, prostě teď byla jsem ještě s dětma v obyváku vlastně, protože oni tam jdou do počítače, tak tam jich musím mít rychle. No a já teda vůbec asi nevím, co budu dělat, když vy mě teď nesvidíte takovou růžovou, ale jenom ukážu takový krásný, já nevím, ono to ani nevypadá jako západ slunce, ale ono to je tady strašně takový růžový venku. To jde vidět, ale jestli to vidíte, tak je to takový to růžový, že jo? A to je úplně to tady všude svítí růžové. No, takže je to tak super. To růžově vypadá i u mě v pokoji, takže je to takový hezký, no a jsem teda jdu teďkom přidat fotku na Instagram, tak doufám, že se vám bude líbit. A kdo nesleduje můj Instagram, tak nezapomeňte, abyste ho sledovali. Takže teď se mi stala úplně fakt božská věc a to je ta, že prostě mi na YouTube, já jsem prostě měla už to video vlastně editovaný a už na YouTube vlastně a ono mi to vlastně napsalo, že to video je příliš dlouhé, protože to video má 15 minut, takže to jdu teďkom zase přetáčet. Protože už to musí být dneska na tom YouTube, jinak prostě já už se dneska zblázním, protože prostě já už nevím. Takže to jdu přetočit, udělám to s lepší kvalitou, uvidím, jak to bude vypadat. Když tak asi letos tohle video nevyjde, ale já si myslím, že to stihnu, že to bude super. Takže já jsem se rozhodla úplně natáčet jiný video, takže nebudu natáčet typy na vánoční dárky, to budu natáčet asi až později večer nebo až třeba zítra, protože zítra mám taky čas, že jo. Takže asi zítra. A teď teda natáčím jedno video, který je teda docela dost překvapivý pro vás, takže vám to tady fakt říkat nebudu. Takže se večer můžete asi v 8, nebo já nevím kolik ani teď je 5:45, nebo bude 5:45, tak vám budu natáčet, tak vám by mělo být, aspoň v 8 by mělo být tohle video, nebo ne tohle video, to je vlogmas, ale tamto video by mělo být, takže se můžete na to těšit. Takže já se vám teda ozývám po delší době, video už je na YouTube, jako moc s ním teda spokojená nejsem, počkejte, ještě jenom spolu televizi. Jako moc s ním spokojená nejsem, ale tak jako už se s tím nic nedá dělat, už toho se předělávat nebudu. Jako není to špatný, ale zase není to úplně nejlepší, není to podle mých představ, co jsem si myslela.
No a já jinak teď už nic zajímavého nedělám, jenom koukám Honza Málem Králem, dávají pohádku, tak se koukám, no a zabalila jsem tady jeden dáreček pro babičku, protože ona v neděli přijede. A já jsem vlastně dělala domácí mejdlíčka, jak jsem dělala zase na to video, tak já jsem dělala i teď vlastně domácí mejdlíčko, nebo domácí mejdlíčka. Já ji mám tam vlastně v police, protože teďko nevím, do čeho to mám zabalit, protože potřebuji ještě celopánový pytlíčka, takže se zase zítra podívat se jdu do města, nebo se tam mamky, si mi to nikdo nekoupí, takže tak. No a já teď fakt nic nezajímavého dělat nejdu, jenom koukat na televizi. Jsem v županu i v mikině, protože mi tady byla strašná zima, protože jsem potom potřebovala rychle, aby jako vlastně rychle stouhly ty mejdlíčka, protože už jsem to chtěla zabalit, i když tady mám ještě zítra, ale zítra vlastně chci jenom natáčet vánoční videa, teda potřebuji ještě nějaký vymyslet, takže to ještě teď budu možná nějaký domyslet, ještě chci teda natočit to typy na vánoční dárky, protože včera jsem to na ten YouTube nedalo kvůli tomu, že to bylo strašně dlouhé, tak jsem to tam zkoušela dávat ještě jednou dneska a to tam nešlo už vůbec a tak jsem to zkoušela ještě nějak sestříhat a já říkám, to už nebudu dělat, protože to akorát bude zbytečně udělané, tak to zítra udělám líp, udělám to rychlejší, ale nebudu tam mluvit takový keci. Protože já furt vždycky to prodlužuju, melu tam takový blbosti, ale tak jako to vám to nevadí, já mám třeba ráda další videa, ale moc na ně ráda nekoukám. A já bych už tenhle vlogmas asi ukončila, já doufám, že se vám aspoň dnešek trošku líbil, nebyl asi že tak zajímavý zase, ale já si chci fakt udělat tu památku vlastně vždycky, když pak si chci vzpomínat na Vánoce. No ale něco jsem v té škole natočila, něco ale ne, ale tak jenom fakt trošku, protože to byl takový frmol, že jsme museli rychle a tak. Já doufám, že se vám tenhle vlogmas líbil, možná, že zítra budu natáčet, i když teda nejsem jistá, protože zítra budu mít asi docela dost práce, jak budu natáčet ty videa, jo? Takže nevím, ale já doufám, že se vám tenhle vlogmas líbil, uvidíme se u dalšího vlogmasu, možná zítra a ahoj.